Představujeme stavebnice Plus Plus. Ideální dárek pro vaše děti. Chcete rozvinout představivost, koncentraci a jemnou motoriku svých dětí? Pak určitě sáhněte po některé z dánských stavebnic Plus Plus, vhodných pro děti od 5 let. Jsou unikátní tím, že všechny dílky mají stejný tvar, který připomíná 2 znamenka plus. Perfektně do sebe zapadají a umožňují stavět 2D obrazce i 3D objekty. Dají se vyprat v pračce nebo myčce, stačí je vložit do sáčku na jemné prádlo. Plus Plus jsou vyráběny pomocí větrné energie a dílky i obaly jsou recyklovatelné. Vybrat si můžete z různých balení a motivů, které se liší počtem a barvou dílků. Děti mohou stavět podle návodů nebo podle vlastní fantazie. Nyní se podíváme na to, jaké typy stavebnic Plus Plus existují. Základním balením jsou praktické tuby, které obsahují 100 dílků a dělí se na 2 typy. Tím prvním jsou univerzální tuby, které obsahují různé barevné kombinace dílků. Od základních barev až po třpitivé či neonové. Narazíte i na dílky, které jsou průhledné nebo svítí ve tmě. Součástí každé tuby je návod na spojování dílků a postavení 3D figurky. Druhým typem jsou tematické tuby, ze kterých postavíte třeba dinosaura, plameňáka nebo nákladní auto. K dostání jsou také větší tuby, které obsahují až 520 dílků. Skvělou startovací sadou jsou tematické boxy z řady Nauč se stavět. Jsou to obsáhlejší stavebnice, které obsahují od 250 až po 1200 dílků. Výhodou je, že obsahují dílky a návody rovnou na několik staveb, takže jsou zárukou ještě větší zábavy. Stejně jako tuby se dělí na univerzální a tematické. Mezi těmi tematickými najdete třeba čísla a písmena nebo světové vlajky. Stavebnice z řady Skládej podle čísel spojují 2 oblíbené kreativní aktivity – puzzle a malování podle čísel. Součástí balení je předloha, na které každé číslo odpovídá konkrétní barvě dílku. Výsledkem je 2D motiv, který snadno zavěsíte na stěnu jako dekoraci. Vybírat můžete z různých motivů a velikostí sad, od 250 až po 800 dílků. Skvělou variantou na cesty je malý kufřík. Základní balení obsahuje 100 barevných dílků a praktickou podložku na stavění. Je v něm ale dost místa, abyste mohli přidat další dílky nebo uložit menší hotové výtvory. Kufříky jsou dostupné také ve větších kovových variantách o 600 dílcích a 2 praktických podložkách na stavění. Úplnou novinkou jsou Plus Plus aktivity, unikátní koncept 12 v jednom. Z jednoho balení lze postavit 6 motivů, každý ve 2D i 3D variantě. 2D modely se staví oblíbeným postupem Skládej podle čísel. Jde o ideální úvodní sadu, díky které si děti vyzkouší různé stavební postupy. V balení je 125 dílků a praktická uzavíratelná krabička. Opět narazíte na různé motivy, od vesmíru přes pohádky a vodní svět až po dopravní prostředky. Plus Plus je skvělým dárkem, kterým uděláte nejen radost, ale také podpoříte kreativitu a zručnost. Začít můžete jakoukoliv stavebnicí, která vás zaujala. Dílky snadno doplníte díky tubám nebo dokoupením tematické sady. Nejširší výběr stavebnic Plus Plus najdete v hračkářstvích Bambule a na e-shopu bambule.cz. Tak neváhejte a vstupte do světa Plus Plus.